Pravý. Slona, kam patří slon? Kam patří? A kde je žirafa? Žirafu tam jde, jo? Tak, kam patří sova? Paráda. Méďa, kde je méďa? Ano, méďa, dej ho tam, kam patří, jo? Tak, a kde je lev? No, tak tam dej ho, kam patří. Musíš to otočit trošku. Dej to tam ty. A kam patří? A veverku tam dej. Kam patří veverka? A kam patří opička? Ano, taky tam jde, jo. Super. To hotový, viď?